V rubrice z historie pokračujeme v Příborských dnech, a to živelnými katastrofami. Největší povodně. Tak velká voda bývala v Příboře skoro každý rok, když začal tát sníh na úbočí Radoště a Černé hory. Ovšem ty veliké povodně, tak to bylo třeba v roce 1880, kdy voda dosahovala až za mlýn, až skoro ke sklípku, a v roce 1889 z té doby máme značku na boční stěně mlýna. Je to železný prut zasazený do stěny a jsou tam písmena HM 1889, to znamená Hochwassermarke, čili značka vysoké vody. Pak 1897 byla veliká povodeň, no a mnozí jistě pamatujeme ještě povodeň z roku 1966, kdy se v ulici Oldřicha Helmy jezdilo na lodičkách. Největší mrazy postihly Příbor v roce 1929 na rozhraní února a března. Městská kronika zaznamenává v té době mrazy minus 38 stupňů Celsia. Ve školách se neučilo, v továrnách se nepracovalo.